Přeji pěkný den se Sudo Studios, já jsem Aldirus a na kanále máme zase Copyright Strike. Ve zkratce jde o to, že jsme s Jak se rodí a Gadíškem 92 udělali dubbing jedné animace, autorovi se to nelíbilo, tak podal oznámení u YouTube, kterému vyhověl a naše video zmizelo a dostali jsme kvůli tomu varování v podobě Copyright Strikeu. Jak by řekl Cimrman? Můžeme o tom vést spory, můžeme s tím nesouhlasit, ale to je tak všechno, co se proti tomu dá dělat. Chci říct, autor na to má právo. My jsme se za celou dobu kanálu vlastně nesetkali s nějakým autorem, kterému by naše dabingy vadily. Vždy si dáváme pozor, abychom dostatečně kreditovali původní tvůrce a na videa dabingu nedáváme reklamu. Třeba Brentlefloss, autor písničky o Super Mario Land 2, dokonce napsal tohle podmapu v dabingu na animace. V tomto případě se tomu tak očividně nestalo a nám nezbývá, než čekat, až strike zmizí a jít dál. Teď si ale povíme o tom, kdy kvůli copyright strikeům skutečně hrozil konec Sudo Studios. Vzhledem k tomu, že jsem nucen použít minimum audiovizuálního obsahu pro kontext, můžete si tohle video pustit do pozadí a dělat u toho jiné věci, nebo sledovat nějak hraju The Last Photon. Nejprve by se asi hodilo říct, jak celý tenhle systém copyright strikeů funguje, abychom byli všichni na stejné startovní čáře. Předpokládám, že jste to slyšeli už několikrát, nebo s tím sami máte zkušenosti. Jednoduše se jedná o pokus YouTube o vymáhání autorského práva. Je to hodně nepříjemný, do velké míry nefungující a částečně diskriminující systém, který je ale bohužel to nejlepší, co je k dispozici. Jsou dva způsoby, jak můžete onen copyright strike získat. Buď to díky umělé inteligenci, content ID, nebo tak, že někdo ručně podá návrh. Oba dva způsoby mají mouchy, teda ten první má mouchy, ten druhý je jako obří mucholapka vedle pouliční lampy v subtropickém pásmu. U Content ID jde o to, že existuje velká banka zvuků, písniček, videí a robot, který neustále hledá schodu mezi videí na YouTube a touhle bankou. Problém je v tom, že autorské právo je složitější než jen schoda nalezená robotem a často rozhoduje kontext. Autoři, kteří mají pocit, že přestože byla schoda nalezená, mají právo cizí obsah použít, mohou podat protinávrh a jít do sporu, který trvá nějakou dobu a upřímně mi do toho nikdy nešli. Vždycky jsme si řekli, jo, tak to nějak zvládnem. Co se týče druhého způsobu, tak tady to šílenství teprve začíná. Nikdy jsem teda nenahlašoval cizí videa, sice jsou lidi, kteří publikují reuploady našich videí a pak tu byl ten člověk, který vzal scénář od Odysseva videa Soudnost, namluvil to, nakreslil k tomu svého avatara, kterého pak už žádném jiném videu nepoužil, vzal úplně stejné záběry pořadu Máte doma uklizeno, jaké použil Odysa, akorát že ty záběry v našem videu jsou trochu více zoomnuté než ty jeho. To znamená, že ten člověk musel najít ten konkrétní díl Máte doma uklizeno, který použil Odysa, nahrát úplně stejnou část toho dílu a dát ho do stejné části toho videa jako Odysa. Chci říct, takovéhle lidi nenahlásíte, tohle se cení. Ale to jsme trochu dál od tématu, než jsem plánoval. Jednoduše, problém při nahlašování cizích videí, o kterých tvrdíte, že na ně máte nárok, je ten, že je to až moc jednoduchý. Při celém tomhle procesu vlastně navrhovací strana vůbec ani nemusí prokazovat, že na to video má nárok a YouTube to stačí. Řešení toho, jestli je ten námět v souladu s pravidly, se začne řešit až potom, co druhá strana podá protinávrh. Díky tomuhle se stala spousta špín na YouTube, například video od The Fat Red, jednoho z nejznámějších tvůrců elektronické hudby na YouTube, bylo staženo tímhle způsobem, někdo prostě chodí po videích a nárokuje si je, ačkoliv na to vůbec nemá právo. A do jedné takové špíny jsme se ponořili i my, zhruba před 2 lety. Nechte mě popovídat o dávných časech, o roku 2018. Jednalo se o dost možná pík naší tvorby. Odběry přicházely, zhlédnutí byly tisíce a chuť do dělání nových projektů taky. I pokud jste nás před 2 lety ještě nesledovali, tak asi víte, že přestože se snažíme mluvit o tématech pozitivně, občas si i rádi rýpneme, například ve videu o YouTube Rewind nebo naše dlouholetá šikana seriálu Griffinovi. A v ten rok se objevil nový v uvozovkách trailer na v uvozovkách 3D, v uvozovkách animovaný, v uvozovkách film. Šel o český počin a vzhledem k tomu, že tvůrci toho v uvozovkách animovaného, v uvozovkách filmu jsou přesně ti, kteří chodí po videích a nahlašují je pro porušování práv. Pokud pořád nevíte, o čem je řeč, tak se mrkněte do komentářů a někdo to tam určitě napsal. Každopádně o tomhle v uvozovkách traileru jsme udělali 2 videa, která byla trochu méně emocionální než reakce ostatních youtuberů. Mal v nich popisoval některé chyby v animacích a to, jaký vlastně tohle všechno může mít vliv na českou kinematografii. Co následovalo dále byl bizár.
Na tenhle v uvozovkách trailer vznikla spousta parodií a reakcí a naše videa se stala něčím, čemu bychom na naše poměry řekli virál. 10 000 zhlédnutí, 1 000 lajků, stovky komentářů a příliv obrovského množství nového publika. Bohužel, tvůrci tohoto v uvozovkách traileru se rozhodli čelit, no zbabile, jednoduše se pokusili kritiku umlčet. Během jednoho večera tak podali námět na stažení 10 videí, u kterých si nárokovali autorská práva čistě proto, že se jim nelíbilo, co se tam říká. Nasledoval trochu zmatek a já na tohle udělal video, ve kterém jsem vyzval ony tvůrce, aby oznámení stáhli pro videa, která jsou v recenze a tudíž mají právo na použití části neoriginálního obsahu, aby se divák dostal do kontextu. Samozřejmě problém to, do jaké míry se cizí dílo použije a jaké množství přidané hodnoty je dostatečné, aby bylo použití cizí tvorby akceptovatelné. Je to složité, ale YouTube se k tomuhle vyjadřuje docela jasně a naše videa měla být v pořádku. Ale místo toho následoval to, že i moje výzva těmto tvůrcům byla stažena. A to jsem v onom videu nepoužil nic z toho v uvozovkách traileru. A pořád byla podstata stažení to, že porušuju autorská práva. Autorská práva ničeho, co v podstatě ani nebylo zmíněno, natož použito v tom mém videu. Autorům se prostě nelíbilo to, co jsem tam říkal a převlékli to za ochranu autorského práva. Každopádně v té mé výzvě jsem řekl i něco jiného. Požádal jsem tam všechny, kteří se cítili dotčeni postupem těchto lidí, aby došli k nám na Discord. A stalo se. Dostal jsem se tak do kontaktu se spoustou dalších lidí, kteří měli podobný problém jako my. Mezi nimi byl dokonce i právník, který měl s šéfem těchto tvůrců delší zkušenosti a ten mě naštěstí ustil v tom, že náš postup i postup jiných tvůrců byl v pořádku. Zároveň jsem psal e-mail těmto, musím jim říkat jinak než tvůrci, protože takhle se tvůrci nechovají. Takhle se chovají spíše obří kokoti. Takže jsem psal e-mail obřím kokotu. Mimochodem, ten e-mail byl docela těžko najít, protože obří kokoti asi nestojí o dialog. Každopádně jsem je dostal odpovědi, stručně a arrogantně. Odkazoval se na nějaké sdělení médiím, našim fanouškům a v uvozovkách fanouškům. A pak YouTube link, který jsem myslel, že je ono sdělení médiím, ale byl to jen odkaz na ten v uvozovkách trailer. Každopádně, pokud byl najít ten e-mail náročný, tak najít to sdělení médiím bylo ještě těžší. Myslíte si, že když firma dělá tiskové prohlášení, tak by to mělo být veřejně dohledatelné, že jo? Aby se k tomu právě ta média mohla dostat, když je to prohlášení pro ně. Možná u normální firmy, ale ne u firmy obří kokoti. Ono sdělení médiím a fanouškům je ve skutečnosti neveřejné PDF na Google Drive. Je to něco jako ostrov mrtvých v Pirátech z Karibiku, který mohou nalézt jen ti, kteří vědí, kde leží. Tak tohle je PDF vyjádření médiím, ke kterému se ale média nedostanou. Respektive jen ta, kterým někdo pošle odkaz. Tohle prohlášení je, no, skutečně formální dokument, například označování odpůrců jako škodiči, neskutečné množství smajlíků a věta na radu profesionála, díky Andrew, smajlík, prostě tiskový mluvčí roku. Každopádně se jedná o 4stránkový dokument, kdy první strana je víceméně mix sebechvály a sebelítosti, druhá je výčet možností celé firmy obří kokoti a když jsem před tím rokem a půl četl stranu 3, tak mě zatrnul. Třetí strana je reakce na moje video. Chci říct, máme tu firmu obří kokoti, která se chlubí tím, že má tým právníků. Týmem právníků rozumím 2 a více právníků, takže minimálně 2 právníci dostali zaplaceno za to, aby udělali rozbor videa, které točil v té době 18letý kluk u sebe v pokoji, no ty vole, my jsme je ale museli srát. Každopádně, ať ti právníci řekli cokoliv, pan tiskový mluvčí si to navíc vyložil po svém, trochu to upravil a se spoustou smajlíků přidal na tenhle neveřejný dokument. A proč vlastně neveřejný? No například věta, vážení naši v uvozovkách fanoušci, pomlčka škodiči, nedopouštějte se protiprávního jednání proti nám. Seznámili byste se s výbornou, razantní a efektivní prací našich právníků. Je jednak gramaticky špatně, protože se píše byste dohromady, nikoli byste. Tohle se učí v 6. třídě, pane tiskový mluvčí, ale hlavně to zní trošku jako vyhrožování a blackmail. Zároveň jsem se dozvěděl o dalších aktivitách šéfa obřích kokotů a ať už to byla pravda všechno nebo jen část, bylo to hodně znepokojící. Náš postup byl v tenhle moment celkem jasný. Vykašlal se na to. Měli jsme na krku 2 strajky, nechtěli jsme dráždit hada bosou nohou. Na celé kauze jsme získali pár set nových odběratelů a přestože jsme mohli získat mnohem víc, jít do sporu s profesionálním šmejdem kvůli 2 videím, to nestojí za to. A teď k tomu, proč vám to říkám a proč vám to říkám až teď.
Jak sami vidíte, ani po roce a půl o tom nedokážu mluvit bez emocí a řekl jsem si, že vy, kteří jste na našem kanále celou tu aféru zažili, si zasloužíte vědět, jak to celé bylo. Tohle je skutečně video pro vás, ne pro ty obří čuráky. Nemáme zájem s tím být spojováni a doufám, že tohle video přežije všechny strajky a už se o celé té kauze nebudeme muset bavit. To bylo pro dnešek vše a budu rád za like a odběr na kanál Siuru Studios. Do komentářů mi napište, co si o tomhle všem myslíte a třeba jak dlouho u nás jste, abych věděl, kdo si tohle vlastně všechno pamatuje. Mějte se a čau. Oh,